Naše kolegyně Pavlína Fabiánová zjišťovala aktuální situaci ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady. Z Trauma Center v Praze, konkrétně před Vinohradskou nemocnicí. Se mnou je tady její tisková mluvčí Tereza Romanová a já se hned rovnou zeptám, kolik pacientů vy jste přijali? My jsme dneska přijali celkem 7 pacientů, 3 z nich byly ohodnoceni jako červení, což je vážný stav, 4 z nich byly žlutí, což je středně závažné poranění. Všichni měli střelná poranění. Je zhruba 18 hodin, tak kolik z nich je v tuhle chvíli operováno? V tuto chvíli jsou na sále 4, samozřejmě je to podle té priority, kterou si vyžaduje jejich zdravotní stav. A ti další buď na operaci půjdou následně, anebo si to nevyžaduje operační řešení. Traumaplán je ještě aktivován, nebo kdy se končí traumaplán? Traumaplán byl ukončen přibližně před půl hodinou. Máme na to oficiální komunikační kanály, takže všichni byli informováni, že traumaplán je ukončen. Kolik bylo potřeba lékařů a z jakých oborů? Přesný počet lékařů vám bohužel říct nemůžu, protože se to sešlo tak, že směna, která končila, tak byla přítomna vyhlášení traumaplánu, takže zůstala a k ním se připojili další lékaři, takže jsme nemuseli nikoho dalšího povolávat. Všichni společně tu situaci perfektně zvládli. Co péče o blízké, protože samozřejmě rodiče, rodina, přátelé, jakmile se dozví o takovéhle tragické události, tak určitě mají strach o studentky a u studenty, kteří tady na Filozofické fakultě byli. Jak vy kontaktujete blízké a jak je na tohle nemocnice připravená? Blízké kontaktuje policie, nicméně u nás je připraven intervenční tým, který je u nás v kapli na pavilonu N připraven pomoci. Bude tam do nějaké, tuším, 7-8 hodiny, ale potom samozřejmě všechny kliniky mají kontaktní číslo a kdokoliv zasažen tímto incidentem nešťastným se může samozřejmě obrátit a bude mu poskytnuto nějaké intervenční pomoci. Znamená to,